jmenuji se Josef Kopecký, pracuji v Havířovské nemocnici od roku 1992, ale s desetiletou přestávkou, kdy jsem pracoval v fakultní nemocnici na urologickém oddělení. A od roku 2008 pracuji zpět na urologii ve funkci primáře urologického oddělení. Zabýváme se funkcí močových cest. Z laického pohledu se dá říct, že urologie je v podstatě jakási instalatéřina, kdy se staráme o to, aby moč, tedy odpadní produkt našeho těla, odtékal jak z ledvin, tak z močového měchýře bez nějakých větších problémů. My se můžeme teď podívat na nějakou operaci nebo na nějakou takovou základní diagnostickou jednotku, jako je kámen v močových cestách, kdy dochází k nějaké překážce, která vede k zlikvidování nebo snížení funkce ledviny, a podíváme se jak na rentgenovou dokumentaci, tak na sál. Endoskopie je operační metoda, která využívá přirozené otvory k instrumentaci v lidském těle. Je to rozdíl oproti laparoskopii, kdy ty otvory vytváříme uměle pomocí portů, kterýma vstupujeme do dutiny břišní nebo do orgánů, které potřebujeme operovat. Endoskopie v urologii nám umožňuje dostat se přes močovou trubici, močový měchýř až do horních močových cest. V dnešní době pomocí speciálních ohebných přístrojů se dostaneme až do ledvinových kalíšků, kde jsme schopni drobné kamínky odstranit a zachytit, eventuálně rozdrtit laserem. Ta technologie se využívá právě proto, aby jsme odstraňovali překážku z močových cest, kdy potřebujeme zajistit odvod moči z ledvin a tím zabezpečit jejich dobrou funkci a podmínky k jejich funkci, protože jsou postaveny ledviny na určitý tlak, který je přibližně 5 cm vodního sloupce. Pokud vznikne překážka, chová se to stejně jako voda na jezu, která začíná vstoupat, takže nám stoupá i ta moč v ledvině a stoupá nám tlak v močových cestách v samotné ledvině. A pokud je ta překážka dlouhodobě, to znamená chronicky, tak může vést k poškození nevratnému parenchymu ledviny. Toto se stalo třeba i u této pacientky, kde už je částečná redukce parenchymu, takže už jsou zde částečné změny na močových cestách. Ta diagnostika je založena především na zobrazovacích technologiích, v dnešní době CT a CT vylučovací urografii, což je komputerová tomografie, tedy lidově řečeno tunel, do kterého vás ošetřující lékař odešle, a ten dneska suverénně je schopen nejen lokovat velikost toho konkrementu, tedy ledvinového kamene, ale i nález na těch močových cestách a jeho lokalizaci v rámci močovodu, jestli se nachází v horním močovodu, v dolním močovodu nebo ve středním, podle toho potom můžeme volit i nějakou operační taktiku. V akutní fázi se projevuje ledvinovou kolikou tato překážka, což znamená krutá bolest, která většinou pacienta dožene akutně k lékaři. My za tímto účelem máme pohotovostní službu, která je nepřetržitá, včetně svátku 24-hodinová, jinak v dopoledních hodinách navštíví buď to praktického lékaře nebo nějakého rajonního urologa, který ho nasměruje k další léčbě. Tak, tady tohle má kámen, jo? Tohle je kámen, který jsme se snažili teď rozbít, a tady vidíte, jak ta ledvina, nejde to ještě úplně vidět dobře, tohle je dutý systém na té nemocné ledvině, kdy ta moč zůstává v ledvině, tady ten dutý systém je tonizovaný, protože tady je tohleto svítící kámen. Já vám to ukážu potom na jiných fotkách ještě, kde bude vidět už lépe ten dutý systém, že je nafouknutý. Jo, tady se nám barví funkční parenchym ledviny, tady je to, co odvádí práci, a to je ten sběrný systém, o který my se musíme starat. Podíváme se na jinou fotku, tady to bude zepředu, takže to bude možná víc instruktážní, a tady to krásně vidíte. Jo, když srovnáte ty dvě strany, tady už nám dochází k zániku toho parenchymu, protože ten kámen nemění pouštět tu moč dolů, dochází k vzestupu tlaku v té ledvině, a ten funkční parenchym, který se stará o tu práci, je tenčí. Když se podíváme na tu druhou ledvinu, vidíme, že ta ledvinová pánvička je malinkatá a toho parenchymu je tady mnohem, mnohem více, než tady na té postižené straně. Jo? A to je kámen, který to všechno způsobil, který tam sedí ale delší dobu a stihl zničit vlastně část té ledviny. Tady toho parenchymu je ještě dost, takže ale ten dolní segment už jde vidět, že ho ubylo výrazně. Budeme se podívat na operační sál číslo 3, který většinou používáme na urologické výkony.
A v tuto chvíli tam probíhá odstraňování kamene z močových cest a zprůchodnění vlastně močovodu u jedné pacientky. Potřebujeme pomoci rameno, klasický video řetězec a pan doktor zavádí ureteronoskop. Už tam máš? A uvidíme, jestli něco uvidíme na té obrazovce, až tam začne pracovat. Jo. Takže tady vlastně vidíte, jak prochází tím močovodem a tady dochází k nějakému vlastně překážce, to je zbytek toho kamene, který se bude snažit vlastně rozdrtit. A musíte si vzít, že v reálu ta struktura má poměr asi 3 mm, 4 mm. Jo, ona se dokáže potom nadilatovat a v tuto chvíli nemá více kolem 0,5 cm až 1 cm. A on tady tyhle ty krevní sražniny, které jsou kolem toho kamene, bude tomu se snažit odstranit. Pokud jste vydrželi až do tohoto okamžiku, děkuji za vaši pozornost. A příště si můžeme říct něco o prevenci v urologii a na další urologická onemocnění, což jsou malignity, tedy zhoubná onemocnění ledvin, močového měchýře, prostaty, ale taky zevního genitálu varlat. A v českých podmínkách bohužel také nádory penisu, které jsou sice vzácné, ale o to překvapující, protože postihují i mladé muže v produktivním věku. Naschledanou.